To, co jsme slibovali pro polotěžkou váhu, se nyní stává skutečností. To jsou prostě dvě legendy první světové stovce v natřískané váze. Bitva o titul dvou borců z první 70 světového žebříčku. Rozjetý Viktor Pešta je po přechodu do polotěžké váhy nespochybnitelnou jedničkou a ve své druhé titulové bitvě v oktagonu se pokusí jako vůbec první získat pás šampiona. Bude hodně překvapený, až do té klece se mnou vleze, ukázat všem, že v oktagonu jsem ten nejlepší. Konec! Dáme konec! Soupeřem mu bude Terminátor. Nikoliv ten český, ale nejznámější a nejzkušenější německý zápasník všech dob. T800 Stefan Pütz. Mein Ziel ist es natürlich, der bestmögliche Athlet und Kämpfer zu werden, der ich werden kann. V polotěžké a těžké váze nazbíral dohromady 14 titulů šampiona. Pütz si navíc nejde pouze pro titul. Jeho motivací v oktagonu je zápas s druhým Terminátorem, Carlosem Vémolou, a to doslova za každou cenu. Wir werden irgendwann in naher Zukunft herausfinden, wer der echte Terminator ist. A toto pro něj bude již 6. titulový zápas v řadě. Otázka je, jak si poradí s tím, až Viktor začne házet. Jak je zvyklý trošku si to rozhrávat, být taktický, tomu mu určitě nedám prostor. Je länger der Kampf geht, desto besser ist es für mich. Já tam prostě jdu předvést svůj nejlepší výkon. Wir werden herausfinden am 25. September, wer der bessere Ringer ist. Viktor Pešta trénuje ve slavném americkém gymu Sanford MMA. A to už od svých začátků, kdy bojoval s těžkými váhami v prestižní UFC. Myslel jsem si, jak na to mám, jak všechny dokážu zmuchlat a spráskat. Tady jsem začal spárovat právě s Anthony Johnsonem, s Volkanem Özdemirem, tak to pro mě bylo takový tvrdý probuzení, tak mi to trošku otevřelo oči. When I first met Viktor, he more of a grappler than a striker. Quiet, humble guy with a lot of potential. He trains with the best guys. Yeah, he grew a lot, and as a person too, you know, but still humble, very nice guy, really good teammate. S Henry Hooftem vycházíme velmi dobře. Je to i mentor, bavíme se o té psychologické stránce zápasu. Koučoval obrovský jména, je vidět, že v tomhle světě opravdu ví, co dělá. Vždy, když se v kariéře probojoval k určitému úspěchu a čekal ho poslední velký krok, Viktor Pešta prohrál. Derrick Lewis, Alexander Emelianenko, Alexej Olejnik, to jsou všechno světová extra třída. Jo? Prohrál jsem ty zápasy, ale myslím si, že to je naopak známka toho, že opravdu chci zápasit s těma nejlepšíma, že hledám ten strop, kam až to můžu dotáhnout. Viktor was never really big heavyweight. He was small heavyweight compared to a lot of other people. He wanted to change and he wanted to try that out, and the weight cut is not too crazy on him. Rozhodl se proto, že přejde o váhu níž, kde se poprvé ukázal na turnaji Octagon 20 proti zkušenému Ildemaru Alcantarovi. To rozhodně není způsobený nějakýma neúspěchama, nebo že by mě tady zlomilo nějaká tady prohra. A teď se píše nová kapitola, polotěžká váha. Je to pre neho veľmi dôležitý zápas, pretože chcel by sa dopracovať k titulu v tejto váhovej kategorii. Zápas s Alcantarou mi vlastně ukázal, jak moc jsem silnější a rychlejší v té polotěžké váze. He's getting much more confident in his striking, but he's doing that step by step. Viktor se pustil do přestřelky. Tohle jsou tvrdé údery, Alcantara je na to špatně odklepal. Je konec. Peštovi zůstala evidentně ta síla z těžké váhy. Připadal jsem si fakt silnej, rychlej, tvrdý. Všechno to sedlo dobře. Přišel zápas s Nosigliou, vlastně mi to jenom potvrdilo to, že jsme na správné cestě. Nosiglia had no chance.
Proslýchá se, že je v jednání nová hvězda Michael Ragozin. Moc rád tady v Oktagonu vítám. A třeba by to přinesl i titul Oktagonu, kdo ví? Jeden z nejznámějších a nejlepších německých bojovníků všech dob, Stefan Pütz, se narodil ve městě Mindelheim a sportu se věnuje už od útlého dětství. Sport war immer der Mittelpunkt meines Lebens. Ich bin so aufgewachsen, so erzogen worden. Ich habe früher mit Boxen und mit Kickboxen begonnen. Das war sozusagen mein Beginn mit Kampfsport. Und später habe ich eine Möglichkeit bekommen, ich wurde gefragt damals, ob ich einen MMA-Kampf machen möchte. Ich hatte 4 Wochen Zeit, mich vorzubereiten. Ich habe BJJ trainiert. Und so ist mein erstes MMA-Debüt zustande gekommen. Jeho kariéra začala zcela unikátně. Vyhrál prvních 8 zápasů a získal hned 4 tituly. Bei der Vorbereitung zu meinem 8. Kampf, glaube ich, und dann bin ich zu meinem Manager Nils Schlegel hingegangen und habe gesagt, ey, ich möchte gerne hier bleiben und ich möchte meinen kommenden Kampf in 3 Wochen möchte ich fürs MMA Spirit absolvieren und Teil des Teams werden. Und es war die beste Entscheidung meines Lebens. Sowohl Ivan Buchinger als auch Attila Weg waren Teil des MMA Spirit. Wir haben alle zusammen bei M1 gekämpft, damals in Russland. Ich erinnere mich sehr gerne an diese Zeit, es war immer lustig. In dieser Gewichtsklasse bereits 14 Titel gewonnen hat und dabei 2 Doppel-Champion-Status innehat, dann ist diese gesamte Karriere ein riesengroßer Erfolg. In vielen Wettkampfsportarten competed, Leichtathletik, Handball, Eishockey. Das sind alles Sachen, die ich praktiziert habe auf einem hohen Level, aber nichts ist vergleichbar mit Kämpfen. Der Facettenreichtum des Sports, das ist einfach das, was mich fasziniert hat und mich nach wie vor dermaßen fasziniert. Also ich liebe Handwerk, ich liebe es mit meinen Händen zu arbeiten. Ich liebe es auch jetzt noch als Mechaniker zu arbeiten. Das macht mir Spaß. Ich habe früher im Handwerk gearbeitet. Ich habe Maschinen gebaut, das heißt ich bin Schlosser gewesen, geschweißt und irgendwann bin ich selbst zu einer Maschine geworden. Also Stefan lebt seinen Traum, er liebt Kämpfen über alles und das ist das, was ihm so viel Energie und Lebensfreude bereitet. Ernährungskonzepte schreibe ich seit 2008, also jetzt ja, 13 Jahre. Fast Food oder Cheat Days gibt es eigentlich nicht, denn du bist, was du isst. Ich versuche, so viele Einheiten wie möglich zu machen, aber versuche auch natürlich, wenn ich mich müde fühle, auf meinen Körper zu hören und Pause zu machen. Aber das passiert selten, dass ich müde bin. Ich bin ein sehr aktiver Mensch, das heißt, meine kompletten Aktivitäten sind eigentlich Sport. Ich bin jemand, der gerne in den Wald geht, in die Natur geht. Und ich habe Hunde, das heißt, ich bin ein sehr aktiver Mensch. Ich bin 3 bis 4 Stunden am Tag draußen in der freien Natur. Und das ist sozusagen mein Ruhepol, wo ich mich erholen kann. Ich bin ein großer Fan von Arnold Schwarzenegger und der Terminator-Reihe. Immer noch geflasht, wenn ich heute diese Filme anschaue, wie professionell sie von dieser Zeit waren. Mein Kampfstil, meine konditionelle Verfassung, mein Wille, mein Ziel auszulöschen, verinnerliche ich sozusagen mit dem Namen T800. Das bin ich. Stefan ist einfach eine Maschine, ja, mit purer Willenskraft und wenn er sich was in den Kopf gesetzt hat, dann setzt er es auch durch, 100%. Also was ich auf jeden Fall sehr bewundernswert finde, ist sein Durchhaltevermögen und seine Willenskraft. Er ist unfassbar besessen von seinem Ziel. Wenn er sich ein Ziel setzt, dann exekutiert er. Das ist wirklich so 100% Seek and Destroy. Und wenn er weiß, er will das, dann zieht er es durch, no matter what.
He's a determined guy with a big heart, a guy who goes forwards. And he goes, the bell rings, you know, he goes there for destruction. Natürlich freue ich mich über jeden gewonnenen Kampf, aber ich freue mich auch nur, wenn ich in dem Kampf genau das umsetzen kann, was ich mir vorgenommen habe, für was ich trainiert habe, was mein Ziel war, mein Gameplan. Seine stärkste Seite ist ganz klar sein Wille, sein Herz und dass er sich natürlich auf das, was vor ihm liegt, 100%ig fokussiert und nicht aufgeben wird, bis er dieses Ziel erreicht hat. Ich brauche immer etwas, was mich aus der Komfortzone herausbringt und was mir eine Herausforderung bietet. So wie immer, ich denke nicht weiter oder irgendwas. Die nächste Vision in meinem Kopf ist mein nächstes Ziel. Und darum geht es. S přítelkyní žije už několik let na Floridě, kde se samozřejmě také připravuje na svůj další titulový zápas. To moje přestěhování sem bylo takový průběžný, plíživý. Dělám tady přípravy, snažím se tady trávit co nejvíc času. Je to čistě profesionální věc. Když jsem v Česku, nějak se odpočinu si, vidím prostě kamarády, vidím rodinu. V tomhle je pro mě ten hlavní rozdíl. He trains once or twice a day. We spend 24/7 together outside of the gym, paddleboarding, surfing, kite surfing, doing all of the things that a Florida lifestyle offers us. Ona je silově kondiční trenérka, takže přestože mě nekoučuje přímo, tak je to hlavně obrovská psychická podpora. The thing I admire most about Victor is his work ethic. It doesn't matter how tired he is at the end of the week, he's still going to get that extra session in when he needs it because he knows that that's the most important thing is working towards that fight. Chtěl jsem zápasit s Attilou, chtěl jsem zápasit s Carlosem, chtěl jsem zápasit s Ragozinem. Nic z toho neklaplo, ale tak teď si to vynahradím tím, že mám ten titulový zápas. Myslím si, že to je něco, co jsem si zasloužil. A teď už jenom na mě, abych ukázal lidem, že na to mám. We're preparing for this fight, focusing on power and speed a lot, trying to get him a little bit more explosive. I think he is ready for 5 rounds, and the only way we can see that is in the fight, and I'm super confident in that. Rozhodně si nenechám pustit do hlavy to, že prostě má víc zkušeností, to je pro mě úplně druhořadý. Já tam prostě jdu předvést svůj nejlepší výkon. His strong side is his strength and his mindset, and definitely he got a lot of heart. To je můj životní zápas, já chci ten titul a nic jiného mě nezajímá. Stefan Pitz se na zápas s Peštou připravuje v legendárním německém gymu MMA Spirit. Auf dem höchsten Level wie in Amerika. Du musst nicht für jeden einzelnen Aspekt irgendwo anders hinfahren und das ist halt einfach, was Spaß macht und die Atmosphäre natürlich. Wie der Name schon sagt, MMA Spirit, der Spirit, den du mit dir trägst, das ist was ganz Besonderes und das hat mich immer fasziniert. Also das erste, was mir einfällt, wenn ich an Stefan denke, ist eine absolute Maschine und wir machen sehr viel Sparring zusammen. Ich kann nur sagen, also der Gegner von ihm kann sich auf was einstellen, was er noch nie gefühlt hat, glaube ich. Im Sparring ist, um ehrlich zu sein, eine Qual. Er ist dominant, er macht Druck mit seiner Physis. Ja, ist einfach extrem unangenehm. The 800 Suicide is the mentality, the attitude, the heart. He goes for the win, he goes for destruction. 5 Runden liegen wir. Ich habe viele 5-Runden-Kämpfe gehabt, 16 Titelkämpfe, 14 davon gewonnen. Und je länger der Kampf geht, desto besser ist es für mich. Always get ready for the 5 rounds, so 1 more round. They think it's over, but it's never over. 1 more round, push! Victor Pesta ist mir natürlich bekannt und ich habe mir natürlich Kämpfe von ihm angesehen. Er hat in der UFC gekämpft im Heavyweight, jetzt kämpft er im Halbschwergewicht. Ich denke, dass er ist natürlich ein Allrounder, aber ich denke, dass seine Stärke sein Ringen ist auf jeden Fall. Fought in the UFC and worked with some top-level heavyweights. So he has some experience in his pockets. He's not just a fighter. So we have to get ready, and Stefan has to get ready to smash it.
He had a couple of tough opponents and he beat a lot of tough opponents. So no, I think he's just another opponent. Stefanova hlavní slabina je to, že si až moc věří. Už se vidí, jak bude zápasit tamhle s někým jiným. Nehodlám ho k něčemu pustit a budu tvrdě po ukončení od samotného začátku. This is the time that he's going to show Octagon exactly what he's made of and exactly what he's there to do. One more time, third one. Boom, boom. Yeah, that's easy. You're ready. You're ready for 25 minutes, 5 minutes, whatever, you know. You have experience, you fought everywhere, so you're ready, man. Už 25.9. bude korunován šampion polotěžké váhy Oktagonu. Stane se jím před domácím publikem Viktor Pešta? Nebo jeho nebezpečný a hlavně odhodlaný vyzývatel z Německa Stefan Pitz? Einfach zu zeigen, dass ich einer der besten Halbschwergewichte in Europa bin. Titul Oktagonu pro mě znamená strašně moc, v tuhle chvíli na nic jiného nemyslím. Hasta la vista, Viktor Pešta.